Hele, já vím, co se mi snažíš říct, ale on mi zachránil život, možná dvakrát, a Týna je prostě pořád ženská mýho života. To je jako fakt, jo. I po tom, co s tebe udělala. Co? No? No tak to řekni. Řekni to. Idiota. No. No. A já jí zase byl nevěrný, takže si nemáme co vyčítat. A když jsem se jí mohl zastat, tak jsem to neudělal. Ty miluješ, co? Ty vole, bejku. Tak zabojuj, ne? Tak dobře, tak udělal si chybu, ona taky, no tak... Sejděte, zase si to vyříkejte. Když se znáte celý život, tak přece to kvůli tomu nezahodíte. To už nejde. A jde to, to víš, že to jde. Podívej se, jak to dostalo mě. Já jsem úplně dojatej, ty vole. Si představ, co to asi tak udělá s ní. Ale musíš to prostě aspoň zkusit. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.